Král Václav na žebráku víno pije, je zamračen, hněv na srdci mu ryje. A jako had se v temném oku smíká, i dává volat žita, kouzelníka. Česká historie o postavě žita pochybuje, ale pověsti z něj dělají záhadnou osobnost, která mohla fyzicky existovat. Jeho stopy začínají na Křivoklátě, kde se měl poprvé představit českému králi a pravděpodobně končí na hradě Přimda. V roce 1552 vydává Jan Skála z Doubravky Dějiny království českého, které čítali 33 svazků. Kniha číslo 23 obsahuje zkazku o svatbě Václava IV. A Žofie Bavorské. Odehrála se prý v Praze léta páně 1389. Během velkolepých oslav vystoupil z davu žito, psáno Venceslaus Magus. Otevřel svá široká ústa a spolkl německého kejklíře, kterého v zápětí vyplivl do kádě s vodou. Žito prý uměl měnit svoji podobu, jezdil na káře tažené kohouty a dvořanům dokonce přičaroval mohutné jelení parohy, když zevlovali z oken. Bohužel podle autora dopadl špatně, protože si pro něj přišel zlý duch, latinsky kakodemon, a odnesl ho s tělem i duší. Zkusme se vrátit do minulosti a hledat zdroje, ze kterých mohl autor čerpat. 14. ani 15. století žádného žita nezná. Nepíše o něm ani všeznalý Hájek z Libočan. Očitých svědků se Skála z Doubravky držet nemohl, protože od života Václava IV. A údajného kouzelníka ho dělilo 150 let. Zbývají nám dvě možnosti. Buď si Skála vše vymyslel, a nebo se opíral o jakousi čarodějnickou legendu, která mohla kolovat mezi českým lidem. Jaká byla tedy skutečnost? Slabý panovník Václav IV. Svého šaška měl a latiníci mu říkali Mimus. V roce 1393 vystoupil proti prodeji odpustků a jak dále píše kronika Univerzity Pražské. Chodíval po kostelích se svými společníky a zpíval českou písničku Jahodky, jahodky, kterak jste ráno prokvetly. Patrně měl na mysli, že se kněží pěkně vybarvili. A teď pozor. Onen královský šašek měl na hlavě nosit podivný špičatý klobouk. Možná ten, který nacházíme na pečeti kastelána hradu Přimda. Shodou okolností se jmenoval Žito. Žito z Gibiánu. Je to náhoda, anebo stopa? Žito se psal predikátem Zjivian, latinsky Gibián, a získal královskou Přimdu v roce 1420 s rukou Zikmunda Lucemburského. Otázkou je, proč zrovna on a za jaké služby. Kde se vzal, tu se vzal, najednou je na hradě bohatý pán, který je snad nesmrtelný. Při obléhání Tachova je zajat husity a z vězení záhadně zmizí. V zápětí se objevuje znovu na Přimdě a kališníci ji chtějí stéci, jenže mají smůlu. Urozený Žito drží nad hradem kouzelnou moc. Že by údajné čáry byly silnější než davy rozlobených husitů? V trilogii Aloise Jiráska Mezi proudy je Žito uváděn jako černý mák, podvodník a padouch. Pán z Rožmberka ho najme na špinavou práci. Poručí, aby nasypal jed do číše tehdejšího krále Václava IV. Panovník otravu přežije, ale Žito skončí sebevraždou ve vězení. Vše se mělo odehrát v podivném roce 1389. Ve starých pověstech českých, které shodou okolností psal opět Jirásek, je slavný kouzelník dokonce odnesen samotným ďáblem. Jaké byly skutečné konce pana Žita?
Onen Přimdecký je naposledy zmiňovan roku 1437. Zanechal po sobě dva syny a sám mizí v propadlišti dějin. Jakým způsobem zemřel a kde byl pohřben, se už asi nedozvíme. Jediné, co po něm zůstalo, je zmiňovaná pečeť, která je svým způsobem unikátní. Oko pečlivého diváka vidí muže s kloboukem, což na svou dobu je netradiční a možná potvrzuje naši domněnku. Žito skutečně žil a patřil mezi velké podivíny své doby.